mi do spousty keců, který jsem slyšel sám o sobě. Nejsem populární osobnost, nevnucuju se tobě. V každé době repuju s pivem bez klince, s klidem dělám bordel v noční lince, pusuji v šalince. Beru obě strany mince, nejsem schudopince, za výchovu nevděčím mamince. Ulet toho neoblíbe, my víme, směru vůbec z toho nevychýlem, my víme. Co je mi do MC s označením lehká váha, já když jsem váhal, tak mi nikdo nepomáhal. Inspiraci byly keci a hodně silná kritika, vnímání síly beatu a s ním plná lyrika, která dnes už vyniká, v sobě vidím vyniká, panika nesniká, i když není Anika. Znám to, Fernet nebo Vajno, zagatě to v Carlosu, ve 4 ráno uvádám a kusky rosu, někdy grosu. Co nebo kdosu, neposuzuj, ne mě nepreší do nosu, texty vrším do štosu. Repuju zpříma všemi smysly okolní, klima vnímám, dávám s bohem a figurínám, kulturním konkubínám, však za některý činy i sám sebe proklínám, přesně tak. Ani já nejsem dokonalej, někdy arrogantní a někdy až moc ožralej. Přesto beru čistý list, tisknu svůj rukopis, písku mých nízký zisk, však někdy risk, já sedu na kompakt disk, blízký stůl rady a kiss, pro hvězdy není tenhle business nic, jsem si jist. Kdo by chtěl mít víc, nemá nic, tak to vnímám, brání šancí, přesto vám nevyčítám. Zajímá tě, s kým se vídám, kde pobývám, co je ti do, stále připomínám. MC, bez kadence, z mimosence, reference, arogance a esence. Já jsem MC, lekce, sekvence, bez romance, idea, popletence, fatální fikce, trochu jiná dikce se mi chce, inscenace, formace, bez tance, role psance, dirigent gramce, a já teď ptám se, znám se, vás drží moji hlavu, proto nevyzývám, je dost času na oslavu, radši zatápím daru, i když všude cítím zradu, jsem jako pěše, co je v patovým tahu, já nemohu ty vrahu na Prahu, bez dokumentů, kolektivně v tomhle tempu. Nejsem branec, štvanec, atakuji tím, že hraji ve svým rodným městě, balancuji na okraji. Mnoho věcí tu beru, v tomhle ohledu a směru, easy target revoluce, 8-9 z toho seru. Co je mi do tvýho špatnýho vkusu, moje dílo snaží se hledat trochu plusu v každém plusu. Netvořím to, co má se, zasněně nespívám o blonďaté krásce, nekonečné lásce. Mluvím o tom, co tě někdy nutí bát se, ale ne vzdát se, já nejsem loutek vládce. Dá se říct, že spíše rádce, ale stručně a krátce. Jedu na smetánku, na osobní ochranku a tučný konta v banku, žiju v panku. A fonecí bez spánku, hektolitry chlastu ze skřínečky plastu, z plečky nebo gastlu, byli take do krku nebo na stůl. Co je mi do toho, jestli zůstaneš do konce koncertu. Repuju dále stále usán, četu s kámošama z crew. Užívám strasti obyčejných dnů. Potřeba jak sůl je dobrý rap do produkce České republiky. Za každý dobrý mistry retoriky velký díky. Nesleduju módu, ale městskou ódu. Z důvodu původu kodu slovům vděčím za úrodu. V sesku i potlesku tvoříme brněnskou fresku z lesku. Ne v extrémní trémě, v parlamentní pléně, nic víc zubalí, zasívám zloby sémě, nicméně hledám radost bohemně, baví mě výběr, ne potěr víceméně. Denně slyším texty hity, v celech slitý, lolitky plitky, jako Britney, starý zbytky. Stará garda z totality, v kuši vrity, neumity, prověřené kvality na landy. Okované propagandy, dnes už soubor, popové pofiderní bandy, můj názor na tento tábor, dostatek osnatýho drátu, zdí a závor, je to stále stejné a jisté, pohltí tě systém, bereš to tak jistě, jsi na pravém místě, jsi patriot říše, pozvednem číše, když chceš zajít výše, povýšeně z výše, chceš být vyslyšen, smíchem neutíšen, náramně potěšen, pověšen a stěžeň, jako další blázen, svobodný vězeň, co nezná kázeň. Jazyk si bere ceny a jde si je užít do hotelu s krásnýma slečnama na pokoj. A děkuji nám všem, že jsme mu dali všechno. Ne, hele, jako vážně teďka už. Kontest se vyhlašuje, vyhlásíme nejdřív ženský troštěnky, který tady zvěřili svoje síly. Jste tady všechny? Jo. Závodili jich
celkem 5, do finále se jich dostali 4. A třetí místo bych rád vyhlásil v dámské kategorii. Třetí místo v dámské kategorii získává Baloušková Lenka. Baloušková Lenka z Pardubic na třetím místě. Pořádej potlesk pro tuhle roštěnku, která si byla svoje třetí místo. Dostává věcí ceny od Escape Skate Shopu a kusu miliardy. Jo, byla Baloušková Lenka. Na druhém místě s celkovým počtem bodů, to vám říkat ani nebudu, se umístila Kocourková Barča z Kostelce nad Orlicí. Kostelce nad Orlicí, 15 let, tato roštěnka si vyjela svoje druhé místo v tomhle kontestu. A potleste ne? 15 let jako, 15 letá roštěnka, masakr jako, fakt mazec. Kocourková Barča z Kostelce nad Orlicí na druhém místě. A na prvním místě a frajerka, co to tady nejvíc vyrakujela svým stylem úplně. Všechny si tady dala jako. Dostává Kateřina z Náchoda. Keudok, sponzor. Dostává Kateřina na prvním místě v dnešním slopestylu v Olešnici v Orlických horách. Ve snowparku Snowpunks. Máš krytou hlavu, to jsem ti musel říct. Dostává Kateřina, porno! Jo! Frajerky, co? Frajerky, no to je mazec. Jinak večer, holky, doufám, že vás uvidíme na kalbě, jako. Protože jste jako byli v kontestu a tudíž musíte večer pořádně zakalit. Takže tohle už ještě do potles pro ně. Tohle jsou podání z té druhé kategorii. A já vyhlásím třetí místo. Na třetím místem se umístil kozel z Jablonýho. Kozlík, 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 je! Jabloný, proslulý svým hardcorkem. Jo, třetí místo. Kozel, borné pro kozla. Tak přijdeme k druhému místu. Druhý místo, ale mě bylo ctí oznámit mi Jakuba Jelena z Týniště nad Orlicí. Týniště nad Orlicí, Kuba předváděl dneska čistý věci, 5-4 tam padla nádherná, čistá. Lítal tady na kolonu, dával si rejly, prostě všestranně tady dneska vymáz. Jakub Jelen, Týniště reprezent. Stay still. A tohle už je, jako teďka mi to je docela trapný, jako. Teď to je fakt hodně trapný. Protože první místo a jako minulý rok vyhrává Pavla z Hradce, který ho sponzoruje Hugo. Pavlas dneska dal rodeo 720 nahoře čistě, jako kráva si doset, jak na kolo. A první místo Pavla z Hradce, který ho sponzoruje Shop Workshop a Hugo. Takže tohle jsou frajeři, fotky, chlapi, úsměvy. Úsměvy na fotografii, pozičky, no paráda. Vyjde to zítra v Blesku.